Petr Janeček, Černá sanitka, druhá žeň. Řidič a cikáni. Tohle se stalo v 70. letech někde v severních Čechách. Chlápek, co řídil Tyráky, jel od někud domů a vzal ze školy cestou i svého malého synka. Docela spěchal a v jedné nepřehledné, tmavé zatáčce mu vběhl pod kola malej cikán. Chlápek zastavil, prodral se davem cikánů, kteří hned vyběhli z okolních pol polorozbořených domů a halekali, a viděl, že malý cikán leží v krvi, ale ještě žije. Vedle zastavil nějaký další řidič s rychlým autem. Tak do něj zraněný ho naložili a rychle jeli do nemocnice. V nemocnici si cikána převzali s tím, že bude žít a chlápek se vrátil zpátky na místo nehody. Tam spatřil svého malého kluka vyset na přední masce tyráku s podříznutým mrdlem. Jak ho tam nechal samotnýho, cikáni se chtěli pomstit za smrt svého soukmenovce a zabili mu syna. Tradiční evropská pověst o zákeřných cizincích, která je od Španělska po Rusko vyprávěna prakticky pouze a jen o Romech. Na rozdíl od jiných soudobých pověstí je tento příběh zřejmě poměrně starý, ale stejně jako většina současných fám a pověstí je zcela fiktivním vyprávěním vykonstruovaným kolektivní narrativní tradicí. Jeho hlavní společenskou funkcí je symbolické vyjádření nedůvěry majoritní společnosti k etnickým menšinám pomocí domněle skutečného příběhu, který zdůrazňuje jejich zlovolnost a zákeřnost. Jistou paralelou této pověsti mohou být tradiční evropské ksenofobní legendy o židech, které měly prakticky identický děj, Malý žid je v nich ale samozřejmě přejet vozem nebo koněm nikoli automobilem a které končí ukřižováním syna hlavního hrdiny. Tento motiv výsměšného kvázi náboženského ukřižování se zachoval i v několika moderních verzích, ve kterých byly židé sice nahrazeně romy, nicméně malý chlapec je v nich nelogicky ukřižován na stromě nebo na přední masce nákladního automobilu. Alternativně mu mohou Romové pouze utrhnout hlavu, kterou položí na přední sklo auta. U nás, stejně jako v sousedním Polsku, byl tento příběh populárnější spíše v minulosti, nejvíce v 70. letech 20. století, kdy se měl odehrát přímo v dané zemi, v Polsku nejčastěji ve Slezsku. Vedle syna může být alternativní oběti romské agresivity i jiná blízká osoba. Typickým příkladem je následující verze pověsti, lokalizovaná do severních Čech. Na několika místech jsem slyšela, jak kde si na konkrétním místě a v konkrétním městě přejeli manželé autem cikánské dítě. Manžel odjel pro pomoc, telefonovat nebo co, nechal na místě manželku a když se vrátil, srocení cikání mu ji mezi tím pověsili. A slyšela jsem to jako fakt, který se udál v Teplicích Trnovanech, ale po letech jsem to zaslechla znovu ještě někde jinde. Novější verze z 80. a 90. let 20. století umístěvaly děj většinou do zahraničí, často na Balkán do Rumunska, Bulharska, do Maďarska nebo také do Turecka. Zatímco česká verze končí smrtí dítěte či manželky, nebo eventuálně tím, že hlavní hrdina zešílí, polské verze bývají rozvinutější. Polské pověsti tohoto typu jsou totiž obvykle zakončeny. Brutální pomstou řidiče, který v rámci odplaty přejede těžkým nákladním vozem několik Romů, nebo v extrémních verzích, jako je ta získaná v roce 1979 od stavebního dělníka z Jižního Polska, dokonce celý romský tábor. Řidič nic neřek, jen sed do tyráku a rozjel se na ty cykány. Přejel celý jejich tábor, celkem 42 cikánů, Prostě je rozmačkal. To se stalo tenhle týden, v pátek. Na rozdíl od většiny současných pověstí, které jsou vyprávěny spíše mladšími ročníky, se tato pověst vyskytuje poměrně často i v repertoáru starších generací, což ukazuje na její souvislost s archaickým slovesným folklorem a na jeho tradiční ksenofobní podtext, který sdílí s folklorem moderním. Pražské klobásy. V roce 2004 mi jedna slečna se zcela vážnou tváří tvrdila, že ve stáncích na Václavském náměstí jsou klobásy připravovány z lidského masa. Kromě toho, že říkala věty jako Cítíš tu sladkou vůni? Uváděla i národnost toho masa. Prý to jsou nebozí Ukrajinci, kteří sem přijeli za prací, takže jejich zmizení v klobásách je velmi obtížné vypátrat. Souvisí to asi s tím, že personál občerstvovacích stánků na Václaváku, jak si lze všimnout, mluví nějakým východoslovanským jazykem. Fámy o výrobě určitých produktů, nejčastěji právě uzenin z lidského masa, propukají v periodických intervalech ve všech moderních společnostech. Zatímco naše fáma je spíše izolovaným narrativem na tenké hranici s individuální pověrou, v jiných zemích se tyto kanibalské fámy rozrostly do složitých narrativních komplexů. Folklorní příběhy o výrobě jídla z lidského masa jsou typické hlavně pro Evropu. Velmi vitální jsou především ve střední a východní Evropě. Zřejmě nejrozšířenější byly fámy o výrobě klobás z lidského masa, v bývalém Sovětském svazu, kde byly v 50. a 60. letech 20. století v skutku masově rozšířeny. Víra v továrny, kde se tyto produkty ve velkém vyrábějí, zasáhla hned po druhé světové válce celý Sovětský svaz a věřilo jim velké množství lidí, kteří přirozeně nedůvěřovali dementy totalitních médií a lékařů placených komunistickým státem. Rozšířeny byly především v pobaltských zemích, kde se tyto fámy dají vysvětlit jako kolektivní společenská reakce na velké dobové sociální změny, poválečný chaos, příliv Rusů, ale především stále nezapomenuté skutečné případy kanibalismu během hladomoru na Ukrajině a nacistická válečná zvěrstva. Kombinovaná se strachem z politických procesů a únosů lidí iniciovaných KGB. Příběhy o továrnách na klobásy z lidského masa byly svými vypravěči obvykle vyprávěny jako skutečné zážitky známých jejich známých, tedy současné pověsti. Badatelům byly ukazovány důkazy jejich existence. Konkrétní opuštěné ruiny, kde se prý kdysi tyto továrny nacházely. Několik takových příběhů nazbírala ještě v 90. letech estonská folkloristka Mare Kojvaová od starých lidí v Talinu. O tom jsem slyšel. To bylo v 50. letech. Jel jsem do Tartu se svojí matkou, která tam znala jednu zdravotní sestru. Tehdy tam za řekou stavěli nové kino. Ukázala nám několik domů, kde dřív byly ty továrny na klobásy. Všechny už byly rozbořené. Jiné verze příběhů o děsivých továrnách byly ale explicitnější. V ulici Turu v Tartu byla po válce továrna na klobásy. Vyprávěl mi to známý mého známého, který byl v Tartu v nemocnici s ženou, která odtamtud utekla. Jednou přijela zvenkova s koněm a vozíkem prodávat mléko na trhu do Tartu. Přijel k ní nějaký muž a řekl jí, že od ní koupí celý sud mléka, když mu jej zaveze na jeho dvorek. Zajela tedy s vozíkem na dvorek, kde za ní muž najednou zabouchl bránu. Žena si uvědomila, že něco není v pořádku a prosmíkla se ven brankou. Muž po ní hodil sekiru a zasáhl ji do ramene. Pak ale přiběhli lidé a vzali ji do nemocnice. Potom byl ten výrobce klobás polapen. Hostinec v horách. Babička mi vyprávěla, že děda, který byl za první republiky někde v Alpách, v Liechtensteinsku nebo kde, jednou přespával v takovém podivném osamělém hostinci o kterém se později dozvěděl, že v něm bydlel šílený hostinský, který v noci vraždil svoje hosty a dělal z nich ostatním pocestným guláš. Klasická forma evropské pověsti o kanibalském hostinci, kterou nalezneme v tradičním folkloru téměř všech evropských národů. Velmi rozšířená je v německy mluvících a skandinávských zemích, ale i u nás – Typickou lokací této pověsti je obvykle zájezdní hostinec hluboko v lesích nebo opuštěná farma. Pokrmem připravovaným z nebohých hostů je pak nejčastěji guláš nebo uzeniny, velmi oblíbené i dnes. Šílený majitel své oběti často věší na hák nebo je skladuje nasolené v sudech ve sklepě. Podobná pověst byla zachycena například na počátku 80. let 20. století na sousedním Slovensku. Bol sklenár, a to bylo ještě dávno. A přišla noc a musel nocovat. No to byla taká kryžovatka. A tam, že byl hotel a pár domů, a že to chodili lidé z daleka, z daleka na vozoch, ještě prvou drevo do hory brať. Ale čil se to stalo. Ten mesiár mal krčmárstvo a reznictvo. A on také kůzky robil, že lidí zabíjal a normálně z nich varil huspeninu. V některých verzích této pověsti, oblíbených především v Polsku a Německu, slouží ubohé oběti jako pokrm pro další hosty, ale mohou jimi být také krmeni psy nebo prasata. Typická pověst tohoto typu, která představuje přechodný typ mezi tradiční pověstí a současnou pověstí, byla zachycena ve 20. letech ve Švédsku. V době zabíjaček jsme se na noc ubytovali v jednom domě. Místo na spaní jsme dostali na podlaze v kuchyni. Kredens v kuchyni byla zavřená a slyšeli jsme z ní kapání. Když šli naši hostitelé spát, moji známí vstali a nějak tu kredenc otevřeli. Uvnitř jsme spatřili za nohy pověšeného chlapa s podříznutým hrdlem. Byl pověšený na háku, aby z něj mohli udělat klobásy. To bylo ve vesnici Meckila. Rychle jsme se oblékli a ve velké hrůze jsme z toho domu utekli. Další přechodná verze, stojící na pomezí tradiční a moderní pověsti, byla zachycena v 30. letech v Anglii. Vypráví o dvou turistech z Anglie, kteří zabloudili v Schwarzwaldu v Německu a v hluboké noci dorazili k zapadlé chaloupce. Tam je uvítal samotářský dřevorubec, uvařil jim výborné maso a ukázal jim cestu do hotelu. Zde si jeden z turistů vyndal z kapsy kus tuhého masa, který si tam bezmyšlenkovitě strčil během jídla a s hrůzou v něm poznal lidský prst. Podobný motiv se objevil o 40 let později v moderních amerických pověstech o nálezech lidských prstů v jídle zakoupeném ve fast foodu. V soudobém českém prostředí je pověst o kanibalském hostinci rozšířena především v dětské kultuře. Výrazně tomu napomohla povídka Guláš od Miroslava Švandrlíka, uveřejněná v jedné z prvních českých sbírek hororových povídek v švagr z roku 1970. Tato sbírka díky dlouholeté absenci literárních příběhů tohoto druhu velmi výrazně ovlivnila český repertoár dětských strašidelných vyprávění. Nakradená ledvina. Kamarád, který mi to říkal, tráví každé léto v Americe. Jednou tam byl na večírku a potkal tam kluka, co mu vyprávěl, že se mu to stalo. Byl prý na soukromé párty, kde se trochu opil, a probral se až druhý den ve vaně plné ledu, napojený na všechny možné hadičky. Všude kolem krev. Když pak zavolal sanitku a odvezli ho do nemocnice, tak mu řekli, že prý ho někdo omámil a vyoperoval mu ledvinu. Prý teď v Americe takhle řádí nějaký gang, který lidem krade ledviny. Vyprávění z pomyslného zlatého fondu současných pověstí, které je v desítkách verzí rozšířené po celém světě. Tato pověst, mezinárodní folkloristikou obvykle klasifikovaná jako Krádeš ledviny, byla poprvé zachycena v březnu roku 1991 ve státě Georgia ve Spojených státech. Ze Spojených států se poté s vydatnou pomocí médií blesku rychle rozšířila po celé země kouly. Například ve Švédsku se stala okamžitě tak populární, že po ní mohla být již v roce 1994 pojmenována sbírka současných pověstí s názvem Den Stulnan Juren, tedy Ukradená ledvina. V současnosti existuje velké množství verzí této pověsti, z nichž ty nejnovější z přelomu 20. a 21. století, které jsou velmi často šířeny e-mailovou poštou, již obvykle hovoří o krádeži obou ledvin. Novější verze bývají podepsány fiktivním lékařem nebo policistou, který případ údajně vyšetřuje. Stabilním prvkem pověsti je muž, Obvykle cestující sám v nějakém cizím prostředí, který se stane obětí gengu kradoucího ledviny. V pozdějších verzích vedle sebe často najde lísteček se sdělením, že mu byla odebrána ledvina. Tato novější generická verze koluje i v českém prostředí. Když se v baru na letišti necháte pozvat někým neznámým na drink, Může se vám stát, že se probudíte v hotelovém pokoji ve vaně, pod zády budete mít pytlík s ledem a ve výši očí na protější stěně ceduly s nápisem Nehýbejte se, právě vám byla odebrána ledvina. Z telefonu vedle vás zavolejte pokojovou službu. Podobně jako v cizině, bývá obvykle situována do zahraničí. Já znám verzi s chlapíkem, který se opije v Rusku a probudí se v hotelovém pokoji ve vaně s ledem. Bez hadiček. Některé domácí verze, podobně jako původní verze zahraniční, zdůrazňují motiv falešného svádění hlavního hrdiny atraktivní ženou, díky čemuž pak tato pověst získává charakter vyprávění varujícího před náhodnými známostmi. Jo, jo, tu jsem taky slyšel. Akorát to byl týpek a stopla mu kozatá blonska v Porsche a nabídla mu svezení na párty do Vídně. Další domácí verze této mezinárodní pověsti často mění pohlaví hlavního hrdiny, což je v celosvětovém kontextu poměrně netypické. Tyto ženské verze se pak organicky zařazují do komplexu varovných historek českých oper, pracujících v zahraničí a jsou poměrně rozšířené, jak nám dokládají jejich různé varianty. Kamarádka mý kolegyně dělala někde opérku, a seznámila se tam s jednou další holkou. A ta šla jednou do hospody, začala se bavit s nějakýma klukama a oni něco nasypali do pití. A pak se probudila ve vaně s ledem a zjistila, že nemá ledvinu. Další verze uvádí. Holka, operka se v Anglii baví s chlápkem na baru. On jí dá něco do pití a milá zlatá se pak probere ve vaně s ledem a zjistí, že z ní čouhají hadičky. Uvidí vzkaz, že všechno je cajk, ať se nebojí a klidně odejde, že ji jen vzali ledvinu. Většina typických verzí pověsti o ukradené ledvině se odehrává ve vzdálené cizině a ve velkoměstě. městě. Při našem terénním výzkumu ve Slovinsku v roce 2006 jsme ale zaznamenali i poměrně netypickou venkovskou verzi, ve které se slovinský venkovan. Který se vydal s rodinou na přeshraniční nákupy do maďarského městečka, náhle ztratí v davu, je uspán a probere se až druhý den ráno na poli s chybějící ledvinou. Další netypickou verzí, která svědčí o výrazném procesu variace této historky, je příběh zaznamenaný v Polsku který hovoří o dvou studentech v Turecku, které o ledviny připraví zákeřný lékař, který je pozve na kávu naplněnou omamným prostředkem. Pověst o ukradené ledvině velmi výrazně pronikla i do populární kultury. Setkáme se s ní například ve filmech Urban Legend či Urbania. Jako všechny pověsti o krádežích orgánů, černá sanitka, lovci orgánů, je i pověst o ukradené ledvině z lékařského hlediska zcela nesmyslná. Ledviny odebrané náhodně vytipovaným obětem by šlo totiž jen velmi těžko transplantovat konkrétním lidem čekajícím na transplantaci, nemluvě o obtížích spojených s rychlým a komplikovaným převozem zmražených orgánů. Lékaři provádějící transplantace jsou také obvykle dobře placenými profesionály, kteří by se jen velmi těžko dali zlákat k práci pro geng zlodějů Ledvin. Novější verze pověsti ji proto racionalizují tvrzením, že tuto špinavou práci provádějí chudí studenti, vydělávající si na školné. Pověsti a fámy o krádežích lidských orgánů nebo krve mají prastarý původ a najdeme je již ve starověku. Tyto krádeže měly údajně mít rituální účel a byly z nich obvinovány nejrůznější náboženské skupiny, obvykle menšinové, které tak mohly snadno plnit roli obětního beránka. Jednu z prvních takových fám nalezneme již ve starověkém Římě, kdy byli z únosů malých dětí, kanibalismu a popíjení krve obvinováni křesťané. Fáma zřejmě vznikla ze zpráv o rituálu přijímání krve a těla Kristova, který byl pohanskými Římany mylně pochopen jako skutečný kanibalismus. Celým středověkem a až do hlubokého novověku připomeňme jen českou Hilzneriádu se táhly fámy o rituálních vraždách dětí a panen páchaných Židy. Antisemické legendy ale přetrvaly například v bývalém sovětském svazu v 50. letech, údajně řádili gengy židovských lékařů, kteří jezdili v černých autech a kradli krev nic netušícím obětem. Tento komplex fám, již zbavený antisemického podtextu, dostal o 20 let později ve střední Evropě podobu fám o černých volhách a sanitkách. Moderní pověsti tohoto typu jsou vyprávěny po celém světě. A i když je někdy provází jistý skepticismus, jsou podle francouzské folkloristky Verony Campion-Vensantové typickým výrazem paranoidního strachu současných lidí z moderní medicíny, která se svou nehumánní supertechnologizací a nepochopitelností zcela vzdaluje myšlení běžného člověka. Hadí sádlo Jedna cikánka ze Smíchova mi na základce vyprávěla, jak si mohu nechat rychle narůst dlouhé vlasy. Člověk musí jít do lesa a zabít hada. Toho hada potom rozříznout a vymačkat z něj sádlo. To sádlo si potom člověk vetře do vlasů a vlasy po něm rychle vyrostou. Jenom si je člověk musí na noc zaplést – aby ho neuškrtili. Jednu dívku, která to tak udělala, ale vlasy si na noc nezapletla, uškrtili. Děsivé vyprávění na pomezí tradiční démonologické pověsti, duchařské historky a dětského folkloru je zajímavým vhledem do tradičních démonologických představ Romů. Romský slovesný folklor je u nás stále poměrně málo proskoumaným a přitom fascinujícím fenoménem, který na jednu stranu v mnohem připomíná archaická vyprávění známá z české tradiční lidové kultury 19. století, ale který je také v mnohém unikátní. Zatímco tradiční romské pohádky které byly běžně vyprávěny v mužských pracovních kolektivech ještě v 60. a 70. letech 20. století, vykazují archaické prvky indoevropského pohádkového repertoáru, ovšem s unikátními romskými hrdiny a pronikáním současných reálí: král bydlící v paneláku a volající své strážce telefonem. Pověsti Romů jsou snad ještě unikátnější. Značnou roli v těchto strašidelných vyprávěních totiž hrají revenanti zvaní mulové. Jsou to duchové mrtvých, kteří nevystupují pouze v barvotiskové podobě duchů známých současné majoritní kultuře, ale dokáží se podobně jako některé démonické bytosti české lidové tradice proměňovat téměř v cokoliv, včetně zvířat, jako jsou kočky, psy, hadi nebo můry, či předmětů, jako jsou balvany nebo kamenné sloupy. Klokanová pomsta. Skupina veselých přátel odletěla na dovolenou do Austrálie. Půjčili si tam auto a poznávali krásy australské přírody. Při jedné výšce jim do cesty vběhl klokan, takový ten velký druh. Nestačili zabrzdit a klokana srazili. Zastavili tedy a šli se podívat, co se s ním stalo. Ležel bez hnutí na silnici. Protože to však byli přátelé v skutku veselí, milého klokana zvedli a podpírajíc ho se s ním fotili. Jeden z přátel z Legrace oblékl klokanovi svou džínovou bundu. Jenže klokan se probral z mrákot, a utekl i s bundou. V jejich škapsách byly uschovány doklady, letenky, peníze a další důležité věci. Veselá parta vyřešila tuto prekérní situaci tak, že zašla na příslušná místa, najala si vrtulník a muže s puškou na uspávání zvěře. Chvilku trvalo, než lidem na o něch příslušných místech vysvětlili, že chtějí najít kloka na oblečeného do bundy. Australané si pochopitelně zprvu mysleli, že té angličtině se slovanským přízvukem není vůbec rozumět. Pak zasměli podezření, že jde o nějaké blázny uprchlé z psychiatrie. Vše se ale vysvětlilo. Klokana nakonec ze vzduchu vypátrali, protože byl snadno odlišitelný od ostatních klokanů. Puškou ho znehybněli a vše dobře dopadlo. Populární humorná pověst, rozšířená po celém světě, mezinárodní folkloristikou klasifikovaná jako Klokan zloděj. Podrobným výzkumem australských folkloristů bylo zjištěno, že tato pověst vznikla již v roce 1902, kdy se vyvinula z tradiční australské historky vyprávěné v žánru zvaném Yarn. Jde o humorné vychloubačné příběhy, které nejsou vypravěčem ani posluchačem obvykle považovány za pravdivé. Ekvivalent amerických tall tales nebo domácí myslivecké a rybářské latiny a hospodských historik. V původní verzi této pověsti z počátku 20. století, kterou nalezl australský folklorista Bill Scott, není ovšem klokan sražen automobilem, ale vlakem. Američtí folkloristé mají na původ této pověsti trochu jiný názor. Podle nich tento příběh vychází ze současné pověsti The Deer Departed, která se v amerických médiích periodicky objevuje každou loveckou sezónu. V této pověsti se lovci podaří skolit velkého jelena. Celý šťastný položí nádhernému úlovku do paroží svoji pušku a nechá se před ním vyfotografovat fotoaparátem se samospouští. Zvíře, které je pouze zraněné, najednou ožije a bezmocnému lovci uteče do lesa i s drahou loveckou puškou v parozích. Podobná americká pověst, klasifikovaná jako medvěd únosce, je situovaná do Yellowstoneského národního parku, kde turisté přejedou medvěda a položí mu na záda svoje malé dítě s tím, že je vyfotografují. Medvěd ale nečekaně ožije a zmizí v lese i s nebohým dítětem. Ať už tato pověst skutečně vznikla v Austrálii nebo ve Spojených státech, jisté je, že patří do širšího komplexu pověstí o zvířatech, jež se nečekaně pomstí lidem za příkoří, která jim způsobili. Známé pověsti tohoto typu pojednávají například o psech nebo králících, kterým trapiči přivážou na ocas výbušninu, aby je pro zábavu odpálili. Nebohé zvíře vběhne s doutnající výbušninou pod drahé auto svých trýznitelů, které následná exploze zcela zničí. Soubor pověstí nazývaný zvířecí pomsta, známý především z anglosaských zemí, ale zhudebněný u nás například Ivem Jahelkou pod názvem Balada o nevydařeném Silvestru Pepíka Počka. Před obraz těchto pověstí nalezneme dle folkloristy Jana Herolda Branvenda již v Bibli v knize soudců. Samsonův boj s Pelištejci, a v ezopových bajkách, kde se setkáváme s příběhy o zvířatech se zapáleným ocasem, která následně podpálí pole plná úrody. Podobná vyprávění o holubech, kteří při návratu do holubníku zapálí obležené nepřátelské město, známe i ze starých slovanských a byzantských kronik. V současnosti je pověst o Klokanovi zcela mezinárodní. Má paralely po celém světě a z nějakého důvodu je velmi oblíbená především v Evropě. Byly podle ní dokonce nazvány dvě sbírky současných pověstí Gucci Klokan, australské publicistky Amandy Bishopové z roku 1988 a nizozemská sbírka Klokanova pomsta folkloristy Petra Burgra z roku 1992. V současnosti se šíří především mediálně. V roce 1987 ji otiskl jistý velký denník v Sydney jako reportáž o skutečné události, jenž se měla údajně přihodit během závodu America's Cup, který se odehrával u Persu, jaktařskému týmu z lodi Itália kompletně oblečenému do oděvů značky Gucci. U nás je tento příběh populární až od 90. let 20. století. Příběh o Klokanově pomstě je kromě běžného ústního podání poměrně často vyprávěn nejrůznějšími domácími baviči, ale i herci zvučných jmen v televizních a rozhlasových show jako veselá historka z natáčení. Naše konkrétní varianta je poměrně stará a pochází z Ostravy počátku 90. let. Pověst samozřejmě podléhá místnímu a dobovému procesu variace. Ostatní u nás zachycené verze jsou poměrně podobné. Výjimku tvoří varianta z Plzeňska z roku 2003, ve které opilí kamarádi kamaráda. Oblečou klokana nejen do džínové bundy, ale pro větší humorný efekt mu nasadí i černé brýle, nebo varianta vyprávěná studentkami Pražské pedagogické fakulty v letech 1996 až 1997, která netypicky popisuje oběti klokanovi pomsty jako mladý pár, obsahuje motiv smutku z domněle přejetého zvířete a navíc postrádá jasný závěr. Mladý pár si užíval dovolenou v Austrálii, půjčili si auto a cestovali po zemi. Při jedné jízdě jim pod auto skočil klokan, srazili ho. Klokan ležel bez hnutí a bez známek života na zemi. Dívka plakala. Pak jim ale otrnulo a napadlo je, že když už mají možnost vidět takové exotické zvíře, tak se s ním aspoň vyfotí. A aby byl Klokan legračnější, dali mu na hlavu kšiltovku a kolem pasu ledvinku. Mladík cvaknul usmívající se dívku se zvířátkem, a v tom se po záblesku fotoaparátu Klokan probral zmrákot, zahopsal a byl v trapu. Radost z uzdraveného zvířete milencům značně skalil poznatek, že Klokan má v ledvince všechny jejich peníze, včetně pasů a dalších dokladů. Jejich další osud příběh neřeší. Hlavními hrdiny této pověsti může být kdokoliv. Od běžných turistů přes herce až k chrámovému sboru na zájezdu či anglickému kriketovému týmu. Kromě džínové bundy s doklady a penězi, často klokan, odskáče i se zlatými řetězy či drahým fotoaparátem na krku, oblečením od Gucciho či od Versačeho, drahými brýlemi ray či dokonce klíčky od auta. I závěrečný osud klokana bývá různý, byť v nejčastějších variantách nebohé zvíře svůj bohužel až příliš vtipný kousek nepřežije. Tato oblíbená pověst nedávno pronikla i do populární kultury. Byl jí inspirován americko-australský film Klokan Jack z roku 2003, a reklama na výrobky z materiálu Goretex. Medvěd cyklista to se prej stalo, že si někdy v 70. letech tatranský myslivci pozvali nějakýho západního Němce, aby si k ním za valuty přijel ulovit medvěda. Všechno probíhalo v pohodě, uvítání, chlastání a tak, ale když se konečně dostali na posed a začali vyhlížet kořist, tak se na lesní cestě pod nima objevil medvěd na kole. Němce z toho trefil šlak a málem jim z toho posedu spadnul. Naštěstí ho dostali včas do nemocnice a pak se mu hrozně omlouvali, že za to nemůžou, že tam byl zrovna kočovný cirkus, kde měli medvěda vycvičenýho tak, že uměl jezdit na kole a jak byli zrovna u těch tater, tak Méďa vyslyšel volání divočiny, sednul na kolo a vyrazil do lesa. Podobně jako mnoho dalších humorných současných pověstí, byl i tento příběh zhudebněn zpívajícím právníkem Ivem Jahelkou pod názvem Balada o mezinárodní ostudě mysliveckého združení v Brodě. V jeho uměleckém zpracování se medvěd pod mušku západního lovce nedostane pouhou náhodou, ale díky lsti českých vesničanů, kteří medvěda, který má být utracen, odkoupí z cirkusu. Netuší ale, že si cvičený medvěd ve chvíli, kdy má být odstřelen, vypůjčí mopet okolo jedoucího důchodce, díky čemuž se šokovaný sváteční lovec omylem sám postřelí. Čínská specialita Tohle mi vyprávěl jeden můj kamarád, který je hodně zcestovalý a zná plno takových příběhů z cest. Jeden jeho známý byl na služební cestě někde v Číně. A den před odletem mu zbylo ještě velký množství peněz, které potřeboval nutně utratit asi kvůli dietám. Tak si řekl, že si trochu užije. Na letišti zašel do té nejluxusnější čínské restaurace, na kterou narazil, Poručil si jídelní lístek a jelikož čínsky moc neuměl, objednal si to nejdražší jídlo, co tam měli. Stalo to asi tak 100 dolarů. Dlouho čekal, až mu nakonec vrchní přines stříbrný podnos a na něm velkou kupu rejže, na který trůnil obrovský chlupatý nechutný pavouk. Známý mu se udělalo trochu špatně, ale řekl si, je to největší luxus, co si tady můžu dát, tak sně trejži a zbytek a nakonec se s přemáháním pustil i do toho obrovského chlupatého pavouka. Nějak to zvládnul, a když došlo k placení, nechápavý číšník se ho ptal, co udělal s tím pavoukem. Když mu známej celý zelenej sdělil, že ho přece snědl, číšníci se začali smát. Ten pavouk, trůnící na kopci rýže, totiž vůbec nesloužil k jídlu, ale byl živej, omámený nějakýma chemikáliemi, aby byl paralyzovaný a jen ze sebe vypouštěl nějaký šťávy, který jako kořenili to jídlo. Byla to zvláštní čínská specialita. Ten pavouk byl ale hrozně vzácný, Stál asi dva dolarů a známej ho samozřejmě musel zaplatit, když ho sněd. Moderní moralita s motivem trestu za nemístné hýření, pracující s tématem bizarních a nechutných gastronomických praktik cizích, především azijských kultur, které je v moderních pověstech a fámách vyprávěných na západě velice oblíbené. Třeba, že exotická azijská kuchyně využívá ingredience a přísady nám, Evropanům, často neznámé či odpudivé, a hygienické podmínky panující v některých azijských restauracích občas skutečně nesplňují přísné evropské normy, většina těchto pověstí je zcela smyšlená a vychází spíše z latentní ksenofobie a rasismu naší kultury. Pokud by svět kolem nás skutečně vypadal tak, jak jej popisují současné pověsti a fámy, Číňané by nejedli nic jiného než kočky, krysy, pavouky, červy a psi, Včetně našich vlastních mazlíčků, které přineseme do restaurace a které nám omylem uvaří k obědu. Příkladem může být americká pověst The Dog's Dinner, u nás spopularizovaná známou televizní reklamou s upečeným psem Bobikem. V roce 1971 dokonce vydávaná agenturou Reuters, zapravdivý příběh, který se přihodil curišskému páru v Hongkongu. Naše konkrétní pověst je oblíbená především v nejrůznějších televizních a rozhlasových talkshow, kde ji jako autentický zážitek vyprávějí profesionální babiči a známí herci. V domácím ústním podání je rozšířená verze pověsti, lokalizovaná do Spojených států, ve které jako tajemný hlavní chod nefiguruje jídlo s odpudivým pavoukem. Ale obrovský, několika patrový svatební dort. Učitelka a žralok. Na Jadranu, prý žralok sežral českou učitelku, když se koupala v moři. Prý na sobě měla žluté plavky a to žraloky přitahuje. Psali to v novinách, už nevím kdy. Jeden z nejklasičtějších příkladů domácí záge novinové pověsti, tedy vyprávění inspirovaného novinovou zprávou, většinou kachnou. Bizarní spojení české učitelky a jadranského žraloka je už od 70. let 20. století populárním motivem české žurnalistiky, který se periodicky objevuje v tisku během letní okurkové sezóny. Byť je výskyt potenciálně nebezpečného žraloka na Jadranu teoreticky možný, zprávu o nebohé učitelce ve žlutých plavkách je nutné odkázat do říše kolektivní mytologie. Tato pověst byla populární spíše v minulosti, i když lokálně se s ní můžeme v ústním podání setkat dodnes. Příběh o žralokovi, který napadal speciálně české učitelky, nám jednou na gymnáziu vypravoval jeden náš postarší pan profesor. K těmto útokům mělo docházet na Jadranu. Tento příběh znali i jiní učitelé a řekla bych, že bude staršího data. Mám takový dojem, že se vše odehrávalo ještě před rokem 1989, kdy se k moři ještě tak často nejezdilo. Tím údajným krvelačným žralokem měla být máčka skvrnitá, tak přesně se to zvířátko jmenuje. A žralokovi to snad i příbuzné je, člověka ovšem nenapadá. Proč tedy neškodné zvíře a české učitelky, to se mi opravdu nepodařilo zjistit. Pan profesor, shodou okolností učitel biologie, se jen tak usmíval, když nám to vypravoval. Byl to snad nějaký žert na adresu českých učitelek? Možná. Krocana po americku Jedna moje známá, co dělala oper v Holandsku a nakonec se tam i provdala, mi vyprávěla, že jední holce, co přijela z Ameriky dělat oper v Evropě, se stalo, že si přihlídání dala tripa a pod jeho vlivem se rozhodla, že těm lidem, co u nich bydlela, přichystá překvapení a upeče krocana. Když přišli domů, tak se jí hned ptali, co se děje, protože celým domem voněla pečínka a ona jim s úsměvem odpověděla, že to je takový překvapení, ať se jdou podívat do trouby. Oni koukli do trouby a tam bylo upečený jejich malý dítě. Klasická mezinárodní pověst, která vznikla ve Spojených státech v 60. letech 20. století a dodnes je rozšířená především v anglosaské kulturní oblasti. Vyvinula se zřejmě z pověstí o psech a kočkách o milem upečených v troubě, které byly velmi populární v 50. letech a z kterých později vznikly pověsti o domácích mazlíčcích uvařených v mikrovlných troubách. Fámy o nezodpovědných hlídačkách dětí, které strčí křičícímu dětsku hlavu do trouby spuštěným plynem, aby se rychleji utišilo, známe ze Spojených států již z 20. let. Folkloristy byla tato pověst původně klasifikována jako hypí dívka na hlídání, protože dívka hlídající dítě byla v 60. a 70. letech obvykle příznivkyní hnutí hippies a uživatelkou psychotropních látek. Poté byly této pověsti přiděleny obecnější názvy dětská pečeně nebo uvařené dítě. Dívka v pověsti totiž může být i šílená či pod vlivem alkoholu. Ve většině zahraničních verzí je děj pověsti trochu odlišný. Rodiče jdou na párty nebo do divadla a nechají své dítě poprvé samotné s dívkou, kterou si najali na jeho hlídání. Matka je ale nervózní a tak uprostřed večera zavolá domů, jak je dítěti. Dívka odpoví, že je vše v pořádku a že zrovna peče krocana. Manžele to nejdřív uklidní, ale pak si s hrůzou uvědomí, že doma Žádného krocana nemají. Spěchají proto rychle domů, ale přijdou příliš pozdě. Osobou, která dítě hlídá, může být kromě opatrovnice i člen rodiny, nejčastěji sourozenec. V ústním podání kolují i další dva subtypy této pověsti. V prvním z nich, oblíbeném především v Evropě, upeče dítě přímo jeho vlastní šílená matka, a to proto, že dítě vlastně počít nechtěla. Kromě Evropy, včetně Turecka je tento subtyp populární i v Jižní Americe a Austrálii. Novější verze jsou racionalizovány údajnou těhotenskou laktační přichózou matky. Druhý subtyp, který má paralely nejen v evropských pověstech, ale i v tradičním folkloru exotických zemí, například Polynézie, hovoří o neskušeném cizinci z nějakého zapadlého regionu který má dítě pohlídat, ale jelikož špatně rozumí městské mluvě rodičů, pochopí jejich příkaz, udržuj dítě v teple jako u Pejo. Mezinárodní folklorní motiv související s tímto příběhem má označení J2460.1. Někteří američtí folkloristé zase vidí potenciální inspiraci této pověsti v slengovém výrazu pro těhotenství to have a bun in the oven. Doslova mít buchtu v troubě. Naše verze je zajímavá tím, že jde evidentně o násilný přenos americké pověsti do evropského prostředí. Motiv Krocana se do nizozemských reálií příliš nehodí. Poselstvím této pověsti je především symbolické potrestání rodičů, kteří řádně nedbají o své dítě a nechají si je hlídat cizí osobou. V druhém plánu je tato pověst také kolektivním varováním před drogami a nebezpečnými subkulturami je užívajícími, které na konkrétním příkladu ukazuje, že tyto subkultury mohou ublížit nejen společnosti jako celku, ale i běžným, slušným občanům. V sedačce. Mladí manželé chtěli odjet na dovolenou. Jejich malé dítě jim měla hlídat babička. Už potřebovali vyrazit, aby jim neujel autobus, ale babička pořád nikde. Řekli si, že se asi někde zdržela, že určitě přijde, že by byla škoda propásnout kvůli tomu dovolenou a že dítě to těch pár minut vydrží. Jenže babičku cestou k ním porazilo auto, byla v bezvědomí a nakonec dokonce zemřela. Manželé se po týdnu vrátili domů a v dětské sedačce, kde dítě nechali, našli jen rozkládající se mrtvolku. Další mezinárodní pověst varující rodiče před nedostatečnou péčí o své ratolesti, mezinárodní folkloristikou klasifikovaná jako dítě ponechané samo doma. Jde o starší současnou pověst, která byla poprvé zachycena v 70. letech 20. století v Norsku a Švédsku, nejstarší záznam je z Bergenu z roku 1972, odkud se rychle dostala do Anglie a zbytku Evropy. V 80. letech pak zasáhla i Spojené státy. Toto vyprávění ale může navazovat na starší předválečné varovné pověsti. Stabilním motivem je kromě rodičů odjíždějících na dovolenou a nedorazivší hlídačky dětí i dětská sedačka či houpačka, ve které je pak dítě šokovanými rodiči nalezeno. Některé zahraniční verze jsou trochu odlišnější. Například ve velmi rané kanadské verzi přivolaná chůva nezahyne, ale dorazí k hlavním dveřím domu, které najde zamčené napadnejí, že si rodiče nakonec najali na hlídání někoho jiného a v klidu odejde. Rodiče dítěte ji ale nechali otevřené zadní dveře. Když se po několika dnech vrátí domů z dovolené, naleznou své dítě mrtvé v převrácené houpačce s okousanou levou rukou, jak se samotné zoufale snažilo opatřit si alespoň nějakou potravu. Novější verze, oblíbené především ve Spojených státech, k pověsti přidávají cizorodé motivy, které v původních evropských verzích zcela chybí. Tak například verze, zachycená v Indianě v roce 1990, nechá v jednom pokoji osamělé dítě a vyhladovělého psa. Fatální důsledek je jasný. Dle švédského folkloristy Raimunda Kvidelanda, byla tato pověst otištěna jako skutečný příběh 22. září 1972 v denníku Bergenstídende, na což hned reagoval článkem s příznačným názvem, glosujícím větu obhájců pravdivosti současných pověstí: Bylo to v novinách. Jak později ukázalo pátrání inkriminovaného deníku, příběh byl skutečně zcela fiktivní. Podobně jako v jiných současných pověstech, tragická schoda náhod a absence náhradního plánu či telefonické kontroly je při nejmenším velmi nepravděpodobná. Řetězec neštěstí. Rodiče jeli autem na dovolenou do Jugoslávie a své dvě děti nechali doma na vesnici u prarodičů. Ti pracovali v družstvu, kam s nimi děti, chlapec a holka ve věku 6 a 5 let, každý den chodili. Jednou se stalo, že byli sami a holčička spadla do výběhu k prasatům. Během chvilky jí jedna bachyně sežrala. Chlapec běžel pro pomoc, ale na dvoře ho přejel traktor. Když to uviděla babička, ranila jí mrtvice. Dědeček sice šok přežil, ale hned se šel oběsit na zahradu. Když se ovšem dozvěděli rodiče, vraceli se rychle domů, ale spadli v balkánských zatáčkách s autem z útesu a oba zahynuli. Velmi populární evropská varovná pověst o řetězci strašlivých nehod, který se přihodí jediné rodině, je rozšířená po celém světě a má své předchůdce a paralely v tradičním evropském folkloru, především v pověstech a kumulativních řetězových pohádkách. Nejoblíbenější je zřejmě ve státech bývalého socialistického bloku a v německy mluvících zemích. Známe jsou i příbuzné pověsti, zaznamenané například v Německu či Polsku, ve kterých matka pere prádlo. A kvůli její nepozornosti zahynou všechny její děti. Na rozdíl od většiny městských pověstí je tento příběh oblíbený spíše na venkově, kde plní tradiční varovnou funkci poukazující na nutnost neustálého dohledu nad ratolestmi. V současnosti je toto vyprávění situováno spíše do minulosti. V některých případech je v ústní transmisi vyprávěno fragmentálně a jsou z něj vypichovány dílčí epizody, z nichž nejpopulárnější je bez zesporu motiv malého děvčátka sežraného prasaty, který bývá předáván jako samostatná varovná pověst, oblíbená především na venkově. O tom ožraném děvčátku, co prarodiče špatně hlídali a spadlo mezi prasata, tu jsem slyšel, na začátku 70. let v EZD na Příbramsku v roce 1986 na Středním Slovensku. Ale to není urban legend, spíš rural legend. Pérák v Praze Za druhé světové války řádil v Čechách tajemný Pérák. Nikdo neví, kdo to byl. Lidé ho znali jen jako tajemnou postavu s péry na nohou. Dokázal přeskočit nejen auto či autobus, ale prý i vysoké činžovní domy. Někteří říkali, že bojuje proti Němcům. Touha létat je člověku vlastní od nepaměti a kromě snů se samozřejmě odráží i ve folkloru. Příběhy o lidech létajících pomocí nějakého zázračného prostředku nalezneme v mnoha druzích ústních vyprávění, ať už jde o antické mýty, o Ikarovi a Hermovi s okřídlenými střevíci, čarodějnice létající na košťatech, doktora Fausta létajícího pomocí kouzelného pláště nebo jeho paralely, lužicko-srbského černokněžníka mistra Krabata či doktora Kytla ze severních Čech. V mýtech a pověstech kmenových společenství dodnes nalezneme příběhy o létajících šamanech. Schopností konat obrovské skoky údajně disponují i zasvěcenci náboženství vůdů či někteří mistři azijských bojových umění podobnou, i když snad ještě bizarnější, moderní představou o zázračné létající bytosti je i legendární český pérák. Pérák je nejen nejzáhadnější mytickou postavou českého moderního folkloru, ale pravděpodobně nejzajímavější folklorní bytostí období druhé světové války vůbec. Podobné démonické postavy se sice během druhé světové války objevily i v jiných zemích, zmiňme jen slovenského fosforáka, italské záhadné letadlo Pippo nebo americké fantomy zvané Black Flash černý blesk a Medgasr šílený plynař. Žádná z nich ale nedosáhla věhlasu a rozšíření srovnatelného s českým pérákem. Cyklus pověstí a fám o pérákovi se začal výrazněji šířit v druhé polovině války, pravděpodobně až od roku 1943. Epicentrem vzniku pověstí o Pérákovi byla zřejmě Praha. V pražských a dalších městských variantách měl Pérák obvykle lidskou podobu. Šlo o muže vybaveného Péry na nohou, díky nimž byl schopen provádět své zázračné skoky. Vysvětlení pravé identity a motivace Péráka se ale různily. Zpočátku byl považován za geniálního vynálezce či artistu, později také za uprchlého šílence, lupiče či dokonce masového vraha. V závěru války se o Pérákovi začalo říkat, že jde o tajně vysazeného parašutistu z Anglie, českého odbojového pracovníka nebo partizána. Pravdu ale neznal nikdo. V prvotní pražské fázi byl tento tajemný fantom označován jako pérový muž. V samotném závěru války ho už ale celý protektorát znal jen jako péráka. O Pérákovi se v druhé polovině války vyprávělo téměř všude. Na ulicích, v kavárnách, v zaměstnání, školách i domácnostech, ale i na zcela nezvyklých místech, vynucených děsivou realitou války. Bydleli jsme nedaleko vinohradského vysílače. Na konci války jsme žili ve sklepích, kde se vařilo, spalo a tak dále, takže v devíti letech jsem si zažila své. Tam se o Pérákovi často vyprávělo. Pérákovi skoky byly zprvu relativně malé. V ústním podání se ale postupně zvětšovaly, až byl Pérák nakonec schopen přeskočit i fyzicky zcela nemožné překážky – autobus, Vyšehradské hradby či dokonce celé údolí Vltavy z Baby do Bohnic. Postupně se začaly objevovat i informace, že nějakým způsobem děsí Němce. Dle dobového podání prý pérák na Pražské ohradě na Šiškově přepadl příslušníky SS, na jiném místě zase prý vyděsil pochodující oddíl Wehrmachtu podle jiné verze protektorátního vládního vojska. Věrohodné archivní doklady o zásazích okupační moci nebo protektorátní policie či vojska proti Pérákovi však zatím bohužel chybějí. Známe pouze svědectví získané v 60. letech 20. století folkloristou Milošem Pulcem bezpečnou vzpomínku pana MS z Pražského archivu, podle které pořádali přepadové oddíly Zicherheitsdienstu na pražského péráka Honičky údajně především v Libni. Do oficiálního tisku se ale za války nic nedostalo. Stejně tak opérákovi nebyla zpravena ani protektorátní policie, jak dokládá George Ženatý, expert na problematiku policejní zprávy Prahy během války, který čerpal z informací doktora Jaroslava Ženatého, šéfa prezidia B České kriminální policie, styčného důstojníka pro pražské gestapo a člena odbojové skupiny Blaník. V letech 1940 až 1942 ani jeden z našich pražských policejních okrsků ve svých denních hlášeních o existenci Péráka neinformoval. To neznamená, že fámy tohoto typu nemohly kolovat, nicméně je nebylo možné bez hmatatelného důkazu zahrnout do hlášení. Honičky Péráka s protektorátní policií je proto nutné prozatím odkázat do říše Fantazie. Jedno takové dobové vyprávění například zachytil ve své povídce Pérový muž, spisovatel Jan Weiss. Po několik dnů prý již uniká policii ohromnými skoky. Jednou se už zdálo, že ho dopadly u Pankrátské remízy. Tu však v posledním okamžiku před očima policisty skrčil se Pérový muž na bobek a hop, přeskočil autobus. Ještě jeden skok a zázračný skokan se ocitl na střeše dvoupatrového činžáku. Tam prý zamával kloboučkem nerozloučenou z diváky a zmizel za nějakým komínem. V dobovém ústním podání měli Pérákovi eskapády někdy značně dramatický ráz. Nepolapitelný na svých pérech vždy pro následovatelům unikl. Ale zas se ukázal jako vysoká černá postava proti nebi, nahlížel lidem do oken v druhém patře, mával ocelovým pérem jako lasem. Děsil především nacisty. Stal se jejich odpovědným nepřítelem. Ti se bojí, pronásledují ho, ale on jim uniká, ničí a rozptiluje jejich síly, poškozuje jejich techniku, výstroj i výzbroj. Jako fantastický nepolapitelný partizán, vládnoucí nevypočitatelnými možnostmi. Většina vyprávění o Pérákovi měla charakter pouhých fám a měla značně fragmentární ráz. Výjimkou je značně dramatické vyprávění ve formě memoáru, které zachytil publicista Ivan Makrle. Známý vypravěče v době rozhovoru bohužel zesnulý, tedy typický folklorní kamarád kamaráda, prý Péráka viděl na vlastní oči na Pražském Žižkově. Pozdě večer se vracel z práce domů Husickou ulicí, ale zastavili ho němečtí vojáci. Oblast kolem dnešního Tachovského náměstí byla uzavřena. Objevil se tam prý pérák. Panu Eš se nechtělo obcházet uzavřený úsek a tak zkusil zkratku. Na konci ulice ale narazil na vojáky znovu. Byl na ně divný pohled. Stáli uzí jako sochy a u nohou jim seděli psy, jako by se něčeho báli. Sticha se náhle ozval zvuk vlaku a když kolem závory začaly projíždět vagóny, vynořil se černý stín. V tu chvíli začali vojáci střílet ze samopalu. Postava se odrazila od země, přeskočila projíždějící vlak a pak velkými skoky zmizela ve tmě Žižkovského kopce. Pomalu jedoucí vlak bránil vojákům, aby za ním běželi. To skákající něco na pana Eš silně zapůsobilo, a příhoda jim otřásla. Věrohodně doložené jsou pouze nápisy podepsané Pérák, které se vysmívaly nebo hrozily nacistům a které byly někdy nalezeny na místě sabotáží. Například na konečné stanici tramvaje číslo 3 v Kobylisích někdo napsal na dřevěnou ohradu velkými písmeny. Dneska straším na pracáku Pérák. Další podobný nápis se podle Jana Vajse měl zase objevit na ohradě mezi Holišovicemi a Bubny. V Pardubicích se zase prý jednou objevil pérákem podepsaný nápis Hubky, hubky, zítra půjdu do Prokopky. Tyto výsměšné nápisy měly v kruté protektorátní realitě katartickou funkci, jak si všiml již folklorista Miloš Bulec. Lidé se v té bezútěšné době zasmáli měli radost z bezmocnosti okupantů a i to bylo v tísnivé protektorátní atmosféře hodně. Mnoho lidí pak skutečně začalo věřit, že Pérák opravdu bojuje proti Němcům. To bylo hodně rozšířené za okupace. Člověk na Pérách to byl a tomu umožňovalo tak skákat, že přeskočil plot a všecko. Přepadal Němce. Hlavně v noci přepadal. Hodně se o tom vyprávělo. Znám to z Prahy a z východních Čech, Rychnova nad Kněžnou. Velké množství lidí zase věřilo, že tajemný pérák, přestože je vymyšlený, bojuje proti Němcům, alespoň symbolicky. To s tím pérákem, to bylo přece za okupace všeobecně známo. Bylo to něco jako žiletkář, že přepadá lidi. Naši lidi dobře věděli, že to neexistuje, že to někdo vymyslil, aby odvrátil ženy od nočních směn. Naše ženy to snad také věděly, víš, ale ona to byla taková mystická bytost, že se toho ženy přece jen děsily, víš, třeba takové, které by do práce jinak šly. Když se třeba řeklo, paní tu a tu z Řipské ulice to a to číslo přepad, to pak je živou mocí ven nedostal. V Pražské Libni a Vysočanech pak opravdu některé ženy odmítaly chodit na noční směny s odůvodněním, že je může v noci přepadnout pérák. Fosforák V Bratislavě na Slovensku řádil prý v posledních válečných letech strašák, který byl oblečen v černém přilehavém trikotu, na kterém byla světle zelenou fosforskující barvou namalována lidská kostra. Proto mu bylo dáno jméno fosforák, anebo fosforkostra. Navrh si oblékal dlouhý černý plášť a tak vyrážel večer do zatemněných ulic. Potkal-li osamělou chodkyni, rozevřel plášť a šokoval vyděšenou ženu světelkující kostrou. Nešťastnice prý zpravidla pravidla hrůzou a Kostroun využíval jejich bezbranosti a olupoval je o peníze, šperky, kožešiny a jiné cenosti, které za války nosívaly osamělé ženy. Nepamatuji se, že bych tehdy slyšel o nějakém sexuálním motivu. Fosforák operoval prý z v okolí tehdejších bratislavských ulic Greslingova, Kempelenova a náměstí svatého Jakuba. Slovenskou paralelou českého Péráka je noční přízrak nazývaný fosforák, fosforkostra nebo smrtka, který se zřejmě vyskytoval pouze ve válečné Bratislavě. Dle našich informátorů byly fámy o bratislavském přízraku dobově rozšířeny natolik, že. I skeptikové připouštěli, že by hysterické pověsti mohly mít nějaký pravdivý základ. Je možné ba i pravděpodobné, že veřejnost dostala později snad až po osvobození nějaké racionální vysvětlení, ale já jsem se v té rušné době už o to nezajímal. Podobně jako český perák se i slovenský fosforák brzy dostal do dobových anekdot. Bratr si vzpomněl, že v té době putoval po Bratislavě fosfor kostrou inspirovaný vtip nebo šprýmovné rčení. Kostra, čo světíš? s narážkou na slovenského básníka Jána Kostru, čili asi Kostro, proč svítíš, proč se vytahuješ, neboť básník prý netrpěl nedostatkem sebevědomí. Tradice o Fosforákovi byla zřejmě omezena pouze na Bratislavu, kde byla rozšířena v skutku nebývale, jelikož na existenci fantoma reagoval i dobový humoristický časopis Kocůr celostránkovou anekdotou. Na rozdíl od českého péráka byl ale fosforák vždy považován za reálného člověka, nikoli za přízrak. Na Slovensku v Bratislavě řádila zase smrtka. Nezjištěný muž využíval zatemnění tak, že měl na šatech pod kabátem fosforem nakreslená žebra kostlivce a když se v temné ulici náhle před některou ženou rozhalil, vyděsil ji natolik, že ji mohl snadno oloupit. Pomerančový plyn V 50. a 60. letech se vyprávělo, že američané mají k dispozici zázračný pomerančový plyn, který jednoho dne použijí a svrhnou na Československo. Plyn uspí všechny lidi u nás a oni v klidu provedou invazi, bez boje obsadí Československo a svrhnou komunisty. Dobová fáma o zázračném vojenském vynálezu, reagující na aktuálně vznikající tenze bipolárního světa. Svojí estetikou připomíná fámy a pověsti o fantastických vynálezech, jako byl paprsek smrti, které byly za první světové války populární po celé Evropě. Přesné místo vzniku této pověsti neznáme ale pravděpodobně vznikla působením německé propagandy někdy na samotném počátku druhé světové války. Poprvé ji zachytila francouzská psychoanalytička Marie Bonapartová v roce 1940. Nejranější verze pověsti hovořily o záhadném bezbarvém uspávacím plynu, který Němci údajně použili během dobytí pevnosti v Liež. A který na jednu hodinu zázračně paralyzoval celou její posádku. Bezmocné a šokované obránce ze strnutí probrali až speciální injekce německých vojenských lékařů. V létě roku 1940 se pověst o německém zázračném plynu rozšířila téměř po celé Francii. Začalo se říkat, že Němci mohou podobným plynem pokrýt celou Británii, pak se nerušeně vylodit a zlikvidovat spící britské vojáky dříve, než se zmohou na účinnou obranu. Podobné pověsti o zázračných vynálezech byly za druhé světové války rozšířeny na obou stranách fronty. Američané i Němci byli dle dobových vyprávění údajně vyzbrojeni pilulkami, které dokázali měnit obyčejnou vodu v benzín či naftu a které tak řešili jakékoliv problémy se zásobováním. Britské ministerstvo informací zase vypustilo fámu, že Britové jsou v případě německé invaze do Británie schopni zapálit mořskou vodu a zneškodnit tak jakékoliv výsadkové lodě snažící se přeplout kanál La Manche. Podobné fámy, mající za cíl uklidnit vyděšené obyvatelstvo vystavené německému bombardování, kolovaly nejen v Británii, ale i ve Francii. Francouzské pověsti tohoto typu hovořily o tom, že se Němci již několikrát neúspěšně pokusili o invazi do Británie a předhánili se v číslech, kolik jich díky zázračnému britskému prostředku uhořelo. Realističtější fámy hovořily o pouhých deseti tisících, nejfantastičtější verze o neuvěřitelných 350 tisících mrtvých německých vojáků. Němečtí vojáci údajně hromadně odmítali čelit jisté smrti ze strany britské zázračné technologie. A nechtěli nastupovat do výsadkových člunů, takže do nich museli být hnáni pod hlavněmi kulometů nebo byli na lodě dokonce přivazováni. Po celé Francii se mluvilo o tom, že Němci na francouzských plážích denně tajně pohřbívají desítky mrtvol svých ohořelých vojáků, zlikvidovaných touto britskou tajnou zbraní. Pověsti a fámy tohoto druhu se začaly masově šířit těsně po vojenské kapitulaci Francie a pomáhali šokovaným francouzům smířit se s děsivou realitou okupace. Naše pověst o uspávacím plynu prodělala během druhé světové války několik variací a v závěru války se zřejmě nabalila na dobové fámy a klepy, O technologické převaze spojenců umocněné reálnými zprávami o setkání s materiálně velmi dobře zajištěnou americkou armádou. Začala být proto vyprávěna nikoli jako zpráva o německé, ale o americké zázračné zbraně. Ve stejné době začala podle spisovatele od Janky kolovat tato pověst i v Protektorátu. Spojenci mají uspávací plyn kterým snad už zítra omámí všechny lidi skoro v celé Evropě. A potom se vylodí, kde budou chtít, a až se Němci probudí, budou všichni svázaní a zamřížemi ve vězení, a to bude opravdu skvělé, protože už konečně bude po válce a fašisti si v ní už ani neškrtnou. Záhodou zůstává, odkud pochází název Pomerančového plynu. Neboť tajemný bezbarvý plyn za války obvykle žádný speciální název neměl. Možnou inspirací může být název defoliantu a herbicidu Agent Orange, používaného americkou armádou během války ve Větnamu v letech 1961 až 1971. Zázračný pomerančový plyn nebyl použit ani za druhé světové války, ani v 50. a 60. letech, a národy na východní straně železné opony tak byly ponechány svému osudu. I proto byl tento příběh, připomínající tradiční utopické legendy o zázračných spasitelích, jakými jsou ku příkladu blaničtí rytíři, téměř zapomenut. Vynález Skazy. Podle mého otce údajně vznikl Zabřežněva projekt na vybudování křižníku, který byl jen obrovskou atomovou bombou. V případě, že by Sovětský svaz prohrál finální bitvu s kapitalistickým západem, tato obří atomová bomba by se odpálila. Vzhledem k tomu, že by se tak stalo na vodní ploše, Vznikl by obrovský radioaktivní mrak, který by putoval měsíce a roky po obloze, a spad z něho by prakticky zničil život na planetě. Bez komunismu totiž další lidská existence postrádá smysl. Nepříliš rozšířená pověst, odrážející dobové kolektivní obavy z totální atomové války mezi Východem a Západem. Její konkrétní motivika je zřejmě ohlasem skutečných megalomanských sovětských vojenských projektů. Superbomba RDS-220 Ivan, Carbomba, program obřích atomových ponorek, dobových politických krizí a vyjednávání o strategické rovnováze. Pověst je pro dobu svého vzniku typická svojí neurčitostí, paranojou a odkazem na dobovou šeptandu. Zdali opravdu tato loď vznikla nebo ne, to již řečeno nebylo. Dnes podobné folklorní historky působí velmi absurdně, ale v dobové atmosféře vyznívaly daleko reálněji než dnes. Jejich nejživější šíření probíhalo pravděpodobně v 50. letech během kubánské krize a kolem roku 1968. Nukleární folklor byl znovu výrazně oživen po katastrofě jaderné elektrárny v Černobylu v roce 1986. Podobné a dokonce daleko fantastičtější příběhy o sovětských jaderných projektech kolovaly po všech státech tehdejší socialistické soustavy, včetně Polska a dnešních pobalských zemí. Podobnou pověst vyprávěl například estonské folkloristce Mare Kojváové, osma letý veterinář. To bylo v 50. letech. Byl jsem na návštěvě u příbuzných v Jižním Estonsku. Vesničané se scházeli a vyprávěli si příběhy, byli znepokojení a říkali, že v Moskvě je mechanický člověk vyrobený ze železa, který chodí kolem dokola v Kremlu. Uvnitř něj je jaderná bomba, která pokud vybuchne zničí všechno živé na zemi. Byli to sami starší lidé a nenapadlo je, jak na tohle bude reagovat dítě. Hrozně jsem se bál. Atomový výbuch. V roce 1962 se v souvislosti s kubánskou krizí rozšířila fáma, že člověk přežije atomový útok jedině v sudu plném soli. V Praze prý byla v té době sůl okamžitě vykoupena. Příklad fámy reagující na aktuální politickou situaci. Ukázkový příklad, dokazující platnost pravidla. Že v době společenských krizí a tenzí se velice rychle šíří nejen relativně realistické fámy, ale i informace zcela nesmyslné. Příkladem z podobného soudku může být fáma rozšířená v dubnu 2003 na východním Slovensku. Zde se v reakci na zprávy médií o potenciálním ohrožení země atomovým útokem v souvislosti s válkou v Iráku, rozšířil zaručený recept, podle kterého mělo před radioaktivním spadem vesničany ochránit natírání střech domů hořčicí. V jedné obci byla proto hořčice okamžitě vykoupena. Lepší ochranu před radiací údajně poskytovala hořčice plnotučná. Podobné horečné nakupování hořčice proběhlo v Bánské Bystrici v 80. letech 20. století. O dalších dobových zaručených metodách ochrany před jaderným zářením a spadem, včetně dnes již legendárních igelitových či papírových pitlíků, natažených na končetiny a lehání si na zem patami k jadernému výbuchu, měl čestce přesvědčit téměř každý účastník povinných braných cvičení nebo základní vojenské služby. Zázračný zapalovač. Ještě za to táče vystoupil ve Vídni na Estrádě jeden český emigrant s tím, že dovede něco jedinečného. Stokrát po sobě škrtnul zapalovačem, který stokrát vyplivil plamínek. Když Estráda skončila, dali zástupci rakouské firmy vyrábějící ty zapalovače našemu člověku nový vůz značky Mercedes jedna z nejrozšířenějších domácích pověstí 60. až 80. let, která vznikla z podvědomého obdivu ke spolehlivým rakouským zapalovačům a z touhy povysněném luxusu západu symbolizovaném drahým automobilem značky Mercedes. Původní verze této pověsti nehovořily o emigrantovi, ale o Čechovi na služební cestě ve Vídni, který náhodou zašel na estrádu přenášenou rakouskou televizí. Pověst díky svému velkému rozšíření značně variovala, jak dokládají její nejrůznější verze z různých míst České republiky. Když jsem byl žákem základní školy, tak někdy kolem roku 1960 na Hlučínsku kolovala také taková pěkná legenda. Na trhu se objevily rakouské zapalovače, které dovážel tu zex. Byly spolehlivé, západní, tak není divu, že se vyprávěla tato historka. V rakouské televizi byl v nějakém estrádním pořadu jistý občan vyzván, aby jmenoval nějaký výrobek, na který je stoprocentní spolehnutí. Pán vytáhl tento zapalovač a řekl, že když s ním stokrát škrtne, vždy zažehne plamen. Jak řekl, tak udělal a výrobce jej odměnil pěknou částkou šilinku. Nebo? To bylo hodně rozšířený. Tomu zapalovači se říkalo rakušák. Bylo to něco jako dneska zipo. Nejvíc se to říkalo kolem roku 1965. Říkalo se to všude po hospodách, když si lidi zapalovali cigaretu. Ten člověk prej vyhrál milion šilinků nebo auto. Velkého rozšíření této pověsti si v 60. letech všimli novináři mladého světa a otiskli ji v průkopnickém seriálu Nové pověsti české, který objevil fenomén moderních pověstí pro českou veřejnost pod názvem Stokrát škrtnul a měl auto. Senzace v rakouské televizi. Šťastným výhercem měl být inženýr Karel Misař, trpící nervovým tikem, kterému jeho psychiatr doporučil neustálé škrtání zapalovačem a který na služební cestě do Vídně zažil neuvěřitelné dobrodružství, za které byl odměněn s Brusunovým béžovým Mercedesem. No a večer jsme vyšli do ulic. A najednou vidím plakát televizní hitparáde s účastí obecenstva. Kouknu na vstupné, kouknu do peněženky a akorát to vyšlo. Na pořádný striptýs nebo na pořádnou kulturu v opeře to nebylo, ale na tohle toto stačilo. Sedíme s kamarádem zrovna na kraji páté řady, koukáme na krasotinky a najednou z čista jasna kvíz a zrovna u mě je konferenciér a ptá se, co si představujete pod pojmem Rakousko. Zapalovač, stokrát škrtnu, stokrát chytne, vyjelo ze a on hned, abych šel na pódium a že to mám zkusit. To víte, nervy, celý národ u obrazovek. No, já měl trému, ale pak jsem začal. Vyprávění o zapalovači společně s dalšími pověstmi analyzoval mediální teoretik Jan Stern ve své knize Totem, Incest a Odkouzlení buržázie z roku 2007. Zajímavé je, že tato pověst není specificky česká. Minimálně od roku 1969 byla totiž velice rozšířená i v sousedním Polsku, kde folkloristé zaznamenali celou řadu jejich variant. Na rozdíl od českých verzí se polské příhody většinou odehrávaly na rakouských hranicích, kde redaktorka rakouské televize zastavila polského občana. A zeptala se ho, co na něj udělalo v Rakousku největší dojem. Polák obvykle odpověděl Spolehlivost. A demonstrativně vytáhl z kapsy rakouský zapalovač a několikrát jím škrtnul. Když se vrátil domů, čekal tam na něj od firmy vyrábějící tyto zapalovače jako odměna za reklamu na jejich výrobky z Brusu nový Mercedes. Další varianty této pověsti hovořily o švýcarském televizním štábu, který při návštěvě typické polské rodiny odměnil mladé novomanžele, kteří na otázku, zda mají v domě něco švýcarského, ukázali staré stále fungující hodiny po pradědečkovi a byli odměněni novým automobilem a zlatým náramkem k hodinkám. Nebo o německém televizním štábu, který odměnil reklamu na blíže nespecifikované složité německé zařízení. Tato pověst, která mohla být rozšířena i v dalších zemích bývalé socialistické soustavy, primárně odráží materiální nerovnost mezi východem a západem a dobový nedostatek kvalitních výrobků. Svou roli jistě sehrál i dobový obdiv k vyspělému sousednímu Rakousku, spojený s odvěkou lidskou touhou po nečekaném a především bezpracném zbohatnutí. Ta stojí také v pozadí velkého množství pověstí o pokladech a konec konců i celé řady pohádek. Americký los Mladík s dívkou potkali na túře v jižních Čechách muže, kterému se rozbil automobil. Protože mladý muž byl vyučený automechanik, podařilo se mu zahraniční vůz nešťastníkovi rychle opravit. Peníze odmítl, ale nakonec přijal krabičku amerických cigaret, což byla tehdy veliká vzácnost. Poté, co se s cizincem rozloučili, cigarety otevřel a uvnitř krabičky našel vítězný los, na deset tisíc dolarů, což tehdy byla cena slušného rodinného domu. Na americkém konzulátu v Praze mu los proplatili a mladý pár pak šťastně žil až do smrti. Další česká socialistická pověst o zázračném zbohatnutí díky výhře u nás rozšířená minimálně od 60. let 20. století. Její nejstarší verzi zaznamenali novináři časopisu Mladý svět v druhé polovině 60. let pod názvem Kniha za 10 tisíc. V raných verzích této historky byl dárcem krabičky cigaret obvykle přímo americký diplomat a mladý pár peníze častěji využil na několika měsíční cestu po Spojených státech. Podobně jako většina současných pověstí obsahuje i tento sižet Včetné nelogičnosti, včetně faktu, že mladý pár mohl v okamžiku otevření krabičky jen těžko poznat, že jde o vítězný los. Takové podružnosti ale nejsou při vyprávění a naslouchání modernímu slovesnému folkloru vůbec důležité. Letadlo na Kubu Kdysi jsem slyšel, jak nějaký taxikář napálil Kubánce, co tady byli na pracovní stáži. Ti bydleli na jedný ubytovně někde za Prahou, úplně odříznutý od světa. On za nima jednou uprostřed noci přijel, že na Kubě vypukla antirevoluce a že je Fidel volá zpátky do boje. Řekl jim, ať se zbalejí, že je všechny postupně odveze na letiště, bylo jich asi dvacet po skupinkách je odvozil k tomu motorestu na liberecký dálnici, co je udělaný ze starého dopravního letadla. Tam je vysadil, jako že se za chvilku poletí, a ještě od nich snad vybral prachy za falešní letenky. Ráno je tam našli policajti a odvezli je Antonem rovnou do Kosmonos, protože všichni svorně tvrdili, že se poletí na Kubu. Nakonec to ale dobře dopadlo, Kubánce pustili, prachy jim vrátili a taxikáře zavřeli. Žiju kousek od místa činu a tuhle Arburn Legend jsem poprvé slyšel už tak před deseti lety. Typicky česká pověst, jejímž rozšíření do jiných zemí brání nejen motiv kubánských mezinárodních pracovníků v bývalém Československu, ale především lokalizace do konkrétního motoristu, který má podobu letadla. Díky těmto specifikům je tato pověst i dnes vyprávěna jako skutečný příběh z doby normalizace jejímu neustálému vydávání za reálnou událost, kterou nejčastěji provedl kamarád kamaráda nebo vzdálený příbuzný, neškodí ani její populární zpracování písničkářem Ivem Jahelkou pod názvem Balada o evakuaci kubánských pracovníků. V jeho verzi je lest vtipálků oklamavších nebohé kubánce ještě vylepšena vypůjčenými policejními uniformami. Radar. Tohle je starý. Známý, známý ho byl v Německu. Jede po silnici a kouká, u okraje něco je. Zastaví a identifikuje to jako mikrovlnku. Sebere ji a jede klidně dál. Najednou ho honí policie a on zjistí, že sebral radar. Když jsem to slyšel poprvé, bylo to těsně po otevření hranic, tak jsem si ještě dlouho myslel, že radar vypadá jako mikrovlnka. Další poměrně populární pověst, nejoblíbenější v 80. letech 20. století, která vrcholu své popularity zřejmě dosáhla těsně po otevření hranic po roce 1989. Stejný námět zhudebnil písničkář Ivo Jahelka pod názvem Balada o mikrovlné troubě, kde je o ním známým známého, který omylem sebere policejní radar, nebohá družstevnice Jeřábková na družstevním nákupním zájezdě do rakouského lince. Podobnost současného lidového úsloví čerti grilujou, rozuměj, dopravní policisté používají policejní radar k měření rychlosti vozidel, je zřejmě zcela náhodná. Přes její zasazení do reálí Československa přelomu 80. a 90. let 20. století je i tato pověst ku podivu mezinárodní. Několik jejich variant bylo na konci osmdesátých let zaznamenáno například ve Velké Británii. Mytický opus skupiny Opus. Když jsem byla mladá, tak se říkalo, že v písničce Life is Life od kapely Opus se v jednom místě česky zpívá Holky děte dál, což bylo zvláštní, protože to nebyla česká skupina. Já jsem to tehdy neslyšela, ale tvrdilo mi to hodně kamarádek, že prý to slyšeli v rádiu, a když se jich na to teď zeptám, tak to tvrdí pořád. Moderní, typicky česká fáma, oblíbená především v druhé polovině 80. a v první polovině 90. let 20. století. V úvodní části hitu z roku 1985 lze skutečně zaslechnout hlas zpěváka, který skanduje cosi znějícího jako holky děte dál, po případě holky běžte dál. Tato záhada dala vzniknout moderní fámě, rozšířené ve dvou základních verzích. První z nich hovořila o tom, že inkriminovanou větu je možné zaslechnout pouze na živé nahrávce z koncertu, který se konal poblíž moravských hranic a na který i v době komunismu přišlo velké množství českých faninek. Spěvák tak údajně na jejich přítomnost reagoval větou ve špatné češtině. Tato verze fámy není pravdivá už z toho důvodu, že stejnou větu lze zaslechnout i na původní studiové nahrávce. Druhá fáma zase hovořila o tom, že manažerem skupiny Opus byl český emigrant, který tuto větu propašoval do písně jako vzpomínku na rodnou zemi. Ani tato fáma se nezakládá na pravdě. Inkriminovaná věta totiž není české holky děte dál, ale anglické All together now, teď všichni, ovšem s řádnou porcí rakouského přízvuku. Podobných fám o tajných vzkazech, které lze zaslechnout v populárních písních, nalezneme celou řadu. Tyto historky bývají obvykle mezinárodní. Týkají se masově oblíbených skupin, především rokových, a nejčastěji vznikají v prostředí fanoušků nebo jsou uměle vytvářeny v médiích. Komando Internacionál SS O americké hudební skupině KISS se za normalizace říkalo, že výtěžky z jejich koncertů jdou na vyzbrojení neofašistů. Název této kapely prý byla tajná zkratka slov Komando Internacional SS. Vyprávělo se také, že kdo zahlédl členy skupiny nenalíčené, byl zavražděn. Typický příklad normalizační fámy o rokové skupině, u které nelze vyloučit, že byla uměle vytvořena totalitním režimem s cílem odradit lidi od poslouchání písní pokleslých západních skupin. Na rozdíl od početnějších fám o zpěvácích, z nichž k nejtypičtějším patří historky o fingované smrti a druhém životě Elvise Presleyho, Jima Morrisona ze skupiny Doors, či Sida Vyšise ze skupiny Sex Pistols a dalších, je tato fáma specificky česká. Zpěvák kapely Jean Simons údajně byl při návštěvě České republiky touto fámou velmi pobaven a sdělil, že jinde se s takovým zmítizováním svého souboru nesetkal. Fámy o skupině Kiss jsou ale známy i jinde a způsobují je jednak dvě písmena S psaná runovým písmem, jednak samotná hudba a vizáž členu kapely – ve Spojených státech tak byly na konci 70. let například oblíbené fámy, vysvětlující zkratku KISS jako Knights in Satan Service nebo Knights in Satanic Service. Tyto pověsti vyplývají z amerických paranoidních obav ze satanismu. Ečka. Distributor Klinika dětské onkologie Univerzity Düsseldorf. Za prvé neškodné přísady. E100, 101, 103, 104, 105, 111, 121, 122, 126, 130, 132, 140, 151, 152, 160, 162, 163, 170, 174, 180, 181, 200, 201, 236, 237, 238, 260, 261, 262, 263, 270, 280, 281. 282, 290, 300, 301, 305, 306, 307, 308, 309, 322, 325, 326, 327, 331, 332, 333, 334, 335, 336, 337. 382, 400, 401, 402, 403, 404, 405, 406, 408, 410, 411, 413, 414, 420, 421, 422, 440, 471, 472, 473. 474, 475, 480. Za druhé, podezřelé přísady. E125, 141, 150, 153, 171, 172, 173, 240, 241, 477. Za třetí, nebezpečné přísady. E 102, 110, 120, 124. Za čtvrté, přísady poškozující zdraví. Poškození střev E 220, 221, 222, 223, 224. Poruchy zažívání E 338, 339, 340, 341, 450, 451, 483, 485, 486. Ice cream E107. Kožní onemocnění E230, 231, 232, 233. Zničení vitamínu B12, E200. Cholesterol E320, 321. Citlivost nervů E311 312 Kurděje E330 je nejnebezpečnější, rakovinotvorný. Je obsažen například krabí maso, sír bombel, houby v konzervách, rajčata v konzervách, zapáté, rakovinotvorné přísady E131, 142, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 217, 239. Pozor, E123 je silně rakovinotvorný. Ve Spojených státech a Rusku zakázán. Pozor na následující přísady především v těchto potravinách. Mamba E123 lomeno E110. Pozor! Medvídci ze želatiny, haribo, želatina, lentilky, šlehačkový puding coty, rybí prsty iglo, smetana kraft, smetanový sír se salámem kraft, vanilkový puding E102 lomeno E110, hotové omáčky všeho druhu. Vyvěsit a používat. Jedná se o zdraví vaše a vašich dětí. Zabraňte používání těchto přísad tím, že budete správně vybírat výrobky, které kupujete. Kupující nakonec určuje složení výrobku myslete na vaše zdraví a zdraví vašich dětí. Okopírujte si tuto zprávu a předejte ji vašim přátelům a známým. Mezinárodně rozšířená poplašná zpráva o údajné nebezpečnosti Eček, zprvu šířená pomocí tištěných a psaných varování, tedy způsobem, který folkloristé označují jako Office Folklore nebo Xeroxlore. Dnes především v podobě falešných poplašných řetězových e-mailů, takzvaných hoaxů. Přes dementy renomovaných odborníků a zdravotnických zařízení těmto varováním věří velké množství lidí, především proto, že hrají na známé struny podvědomého strachu lidí z neznáma, v tomto případě záhadné zkratky a obecné nedůvěry ke korporacím. Víru v tato smyšlená varování ale posiluje především fakt, že jsou neustále periodicky obnovována, přepisována a rozesílána, často s úmyslem snížit prodej určitých výrobků, jejichž názvy jsou konkurenčními firmami do fiktivního lékařského varování, vepsány v rámci aplikace metody virálního marketingu. Globálně šířenou fámu o éčkách dementovala celá řada zasvěcených domácích institucí, včetně státní zemědělské a potravinářské inspekce. Čas od času se objevují letáčky, hlavně ve školách a školkách, upozorňující na nebezpečnost éček e v potravinách. Tyto letáčky a jiné tiskoviny šíří mezi lidmi hlavně paniku, nikoli fundované informace, neboť často obsahují nepřesné, zavádějící a nepravdivé informace – Letáček o škodlivosti Eček, který má být překladem z německého originálu známe. V letáčku je například popisováno E330 jako škodlivá a nebezpečná látka. Pod číslem E330 se skrývá kyselina citronová, která se používá hlavně jako antioxidant nebo regulátor kyselosti nebo konzervační látka. Kyselina citrónová se běžně vyskytuje například v kyselém ovoci, v citronech a rybízu. Právě díky kyselině citrónové mají citrusy svou výraznou, charakteristickou kyselou chuť. Nejde tedy o žádnou rakovinotvornou látku, ale o látku naprosto neškodnou. V odborné literatuře a dalších pramenech se můžeme dočíst, že tato kyselina je v našem organismu jednou z klíčových látek při odbourávání energeticky významných zdrojů při takzvaném citrátovém metabolickém cyklu. Tělo ji tudíž může lehce zpracovat k přídatným látkám obecně. Identifikace číslem E znamená kód, pod kterým je přídatná látka označována v mezinárodním číselném systému. Kód E zavedla Evropská unie pro přídatné látky, které byly podrobně zhodnoceny na základě toxikologických studií a jsou v povolených dávkách bezpečné pro zdraví konzumentů. V rozporu s tím však je označování kódem E veřejností vnímáno spíše negativně. Tím paradoxně nedochází k naplnění původního záměru poskytnout spotřebiteli informaci o tom, že obsažená přídatná látka je bezpečná. Všechny přídatné látky lze použít pouze v případě, že jsou bezpečné a mají v potravině své technologické zdůvodnění. Právní předpisy stanoví pro potraviny limitní hodnoty, to je nejvyšší povolená množství pro každou přídatnou látku. Předpisy také stanoví, pro jaké potraviny lze přídatné látky používat. Pokud jsou přídatné látky používané v souladu s platnými předpisy, nepředstavují pro spotřebitele významné zdravotní riziko. Každá přídatná látka musí být schválena pro použití do potravin a musí projít přísným hodnocením zdravotní nezávadnosti. Dále se musí prokázat opodstatněnost a nezbytnost použití aditiva v potravině kontrolou nad dodržováním českých i evropských předpisů pro používání přídatních látek, například dodržování limitů, používání povolených látek a tak podobně, je pověřena státní zemědělská a potravinářská inspekce potraviny rostlinného původu a státní veterinární zpráva potraviny živočišného původu a orgány ochrany veřejného zdraví pokrmy. Magistra Pavla Burešová ze státní zemědělské a potravinářské inspekce Oddělení komunikace. Obdobně se vyjádřil i Ústav zemědělských a potravinářských informací. Je pravda, že některá Ečka mohou být pro určité lidi nebezpečná, a sice v tom smyslu, že u nich mohou vyvolat alergickou reakci. Alergickou reakci ovšem může vyvolat u susceptibilních lidí řada potravin, například lískové oříšky, mléko, rybí maso, dary moře. A přitom o nich nikdo neprohlašuje, že jsou životu nebezpečné, i když pro lidi na ně alergické životu nebezpečné být mohou. Když byli odborníci z Düsseldorfu otázáni na autorství šířené zprávy, velice je pohoršilo, že si někdo dovolil zneužít jejich kliniku jako autora toho blafu. Magistra Tatiana Oldřichová, Ústav zemědělských a potravinářských informací. I přes seriózní vysvětlení se éček e obávají lidé po celém světě. Racionálně uvažující lidé by se měli před bezmyšlenkovitou distribucí takových poplašných zpráv zamyslet a v případě elektronické pošty si je alespoň ověřit, třeba na internetové stránce www.hoax.cz, která je zaměřená právě na evidenci a vyvracení podobných falešných varování. Nesmyslná zpráva o Ečkách, podněcovaná iracionálním lidským strachem, negativním virálním marketingem a zbrklou touhou varovat své blízké, se drží již od března 2006 v žebříčku deseti nejrozšířenějších elektronicky šířených varování na českém internetu. KKK k, k, Malboro. Tohle znáš? Máčka, cigára Malboro, tajně propagujou Ku Klux Klan. Ta firma totiž prej patří nějakému bohatému jižanskému rasistovi. Podívej, tady na krabičce jsou zobrazený tři K. Dvě na boku a jedno na vrchu, tvořený tím červeno-bílým vzorem. Jo a podívej se pořádně na obrázek těch dvou koníků, nebo co to je co držejí to logo Philip Morris. Mezi nohama mají tvartý bílý špičatý kapuce, co nosejí týpci z Ku Klux Klan. Když zapalujou ty kříže a tak, no nevidíš to? No teď to není tak zřetelný, ale na starých máčkách to bylo úplně jasně vidět. Jo a černoši v Americe máčka zásadně nekouřej. O no to mi říkal kámoš, jehož segra tam žije. O cigaretách této značky koluje velké množství dalších fám. Oblíbená americká fáma hovoří například o tom, že ve filtru cigaret Marlboro Light je obsažena speciální ingredience, která způsobuje, že se člověk stane na těchto cigaretách okamžitě závislý, ale zároveň do několika let zemře na strašlivou formu rakoviny. Jiná antisemická fáma zase tvrdí, že pokud se na nápis Malboro na krabičce cigaret podíváte vzhůru nohama, spatříte nápis Strašlivý žid. Fáma o nesmyslném spojení výrobce cigaret Malboro s kukluk s klanem je typicky evropská. A kromě České republiky a Slovenska je rozšířená třeba ve Velké Británii.